právě vznikla panika, koronavirus, nebezpečí. Paní učitelka je velmi zděšená. Já už mám roušku. Kristiana je nachystaná vracet se z Lotyšska sama domů. My jsme v pohodě na té. Ano, my sedíme daleko od našich asijských spoluobčanů. Tam tím směrem, já to přizoomuju, tam je velké nebezpečí. Jste se mi rozmazali, jak jsem vás zazumoval. Počkejte, já přepnu manuální ostření. Ano, tam je zdroj nákazy. Ta hlava za ní má. A tam vedle druhá hlava. Funguje ta rouška? Dobré, jo? A 3 hodiny, tak to vydrží. To má na háku. Kdyby to někdo nevěděl, tak se tady právě tvoří scéna. O 3 hodiny později stále se domlouvá scéna. Jsme stále na letišti v Rize. Tak by ještě měli toho Romea vyhostit. Thank you.
začínají poprvé improvizovat, tak nemůžou improvizovat z fleku hned celými větami. Musí si nejdřív zvyknout na to a používat třeba jenom jednoslovné výrazy. A pak se to bude rozšiřovat a napravovat. OK, we can start. We can try. Slovička v angličtině, to je fakt jako, ne, to je horší než maturita pro mě.